Půjčíte mi tu brokovnici? Beze všeho. Hej, vy tam, počkejte chvíli. Poslyšte, ten vůz mě přišel na $840, je jediný v okrese. Přece si ho nenechám pro nic za nic rozstřílet. Já škodu zaplatím. Tohle chci vidět. Já taky. Pohřebák jsem ještě nedoprovázel. Tak můžeme. Jsi tu novej? Jo, Odkud jsi? zdoč. Ty? Z Tombstoneu. U vás je cvrkot? V tom stavu? Chcíp, pes, sami usedlí lidi. Stejný jako všude. Zastánci Rudochů! Jen klid. A nic. Dojedeme tam. Tohle mi zrovna starost nedělá. Ale nerad bych tam skončil. Ten vlevo za náma, koukni. Neřekl bych. Okno v prvním patře. Hnula se záclona. Nemám dobrou pozici, až se ukáže. Trefil tě? Ne. Ale nemířil zrovna špatně. Hoši, co kdybyste to otočili? Ušetříte si spoustu starostí. Přihořívá. Poslali uvítecí výbor. Stůjte! Tady zastavte! Děje se něco? Otočte vůz a pakujte se odsud. Potřebuju 6 chlapů. Zvu všechny na skleničku. Já!